Dobrý den, ahoj, vítám vás u dalšího videa, tentokrát na téma údajného porušování autorských práv Mike Pána, když v této souvislosti si neodpustím zmínit problematiku paragrafu 270 trestního zákoníku, který zaručuje autorskému právu trestněprávní ochranu. Nyní stručně popíšu okolnosti v souvislosti s publikací mého inkriminovaného videa a dále zajímavé i vtipné okolnosti, které nastaly po jeho publikaci. V této záležitosti jsem vytvořil mé inkriminované video na téma tzv. Čechoslováků, kteří jsou v některých kruzích považováni spíše za sektu. Název tohoto videa uvádím zde níže. Dále zde níže uvádím název videa Mike Pána, ze kterou jsem použil zmíněné dva klipy, když níže také uvádím přesnou stopáž druhého klipu, který je ve spojení s mým videem docela vtipný a možná mohl být i důvodem, proč Mike Pán na mě podal stížnost kvůli údajnému porušení autorského práva. Pro úplnost ještě níže uvádím kredit, který jsem v souvislosti s použitím dvou klipů z videa Mike Pána uvedl v popisku videa a tuhle skutečnost jsem také uvedl ústně v mém videu. Druhý klip Mike použil z jeho dalšího videa, kde provádí tzv. Zatýkání Čechoslováků ve spolupráci s policií České republiky. V této souvislosti Mike hovoří o tom, že ty vole někde v listině nebo v ústavě snad měli zapomenout zmínku o České a Slovenské federativní republice. A pak říká něco v tom smyslu, jo, mě to vlastně říkal Poner, no já jsem to hledal v zákonech pro lidi. A jeho kolega tam glosuje, no tak to zapomněli v nějakým debilním předpise. Já jsem na toto reagoval, že samozřejmě v naší listině základních práv a svobod nikdo nezapomněl zmínku o České a Slovenské federativní republice a následně jsem vysvětlil proč. Tento moment mi přišel úsměvný stejně jako všem lidem, kteří to poslouchali, s tím, že si lze představit, že by například nějaký úředník mohl zapomenout v nějaké vyhlášce nějaké slovo, ale těžko si lze představit, že by prostě někdo jen tak zapomněl něco v tak významném dokumentu, jako je Listina základních práv a svobod, která je součástí a respektive základní jednou z nejdůležitějších částí ústavního pořádku České republiky. Přijde mi také úsměvné, že Mike Pán se ohání Zdeňkem Ponertem, který jako bývalý taxikář vede další konkurenční nebo případně spolupracující sektu Čechoslováků, když sám zase proti jiným Čechoslovákům bojuje a přitom jedni Čechoslováci v komentářích pod mým videem vyzývají Majka, aby se spojil s Zdeňkem Ponertem a prostě já jim tam odpovídám na jejich dotazy, oni potom už na nic neodpoví, je to celý takový zvláštní. Na tomto místě chci ještě zdůraznit, že já se vůbec nezabývám politikou, moje politické názory jsou moje soukromá věc, jako spousta advokátů se zajímá o politiku nebo jsou přímo politici, ale já s ohledem na tu práci, kterou dělám, tak někteří klienti mají obavu založeno na úplně šílených konspiračních teoriích, ale jako bohužel někdy se ukáže, že ta nejšílenější jako teorie nebo obhajoba je jako pravdivá a relevantní. Jo? Takže já říkám, v životě je možný všechno a do politiky se jako nechci míchat, ale toto mě začíná připadat, že už to jako zavání trošku politikou, jako dál se s tím rozhodně zabývat nebudu. Takže teď, jak to vlastně ještě dopadlo s tou stížností Mike Pána. Já samozřejmě to nemám černý na bílý, že tu stížnost na mě podal Mike Pán, ale kdo jiný by to na mě podal? YouTube to sám neudělal. Já když jsem zjistil, že tahle stížnost v YouTube existuje, tak jsem ty dva klipy i hned odstranil a během 30 sekund bylo všechno v pořádku. YouTube s tím nemá žádný problém. Takže závěr je takový, že já určitě udělám ještě minimálně 2 videa na Mike Pána, respektive na kauzy, které řeší, s tím, že plně respektuji jeho hluboký zájem o maximální ochranu jeho autorských práv. Nemám s tím žádný problém, žádné klipy z jeho videí používat nebudu a ostatně v mých videích toto ani není potřeba. Tak a teď k tomu hlavnímu, proč vlastně toto video dělám. Jak vidíte vedle mě je zobrazen paragraf 270 trestního zákoníku,
který prostředky trestního práva chrání autorské právo, a to i youtuberů, kteří zveřejňují svá videa v YouTube. Nejdříve je nutné si ujasnit, co to je vlastně autorské dílo, jelikož pouze autorská díla podléhají ochraně autorského zákona a paragrafu 270 trestního zákoníku. Autorským dílem, respektive děl požívajícím ochrany autorského zákona a potažmo i trestního zákoníku je obrovské množství. My se tady pro zjednodušení budeme zabývat jenom videí. Z hlediska videotvorby si tyto díla můžeme rozdělit na plnohodnotná audiovizuální díla, které jsou vytvářeny celým týmem, je tam potřeba režisér, scénárista a různé další osoby. Jedná se už o sofistikovanější videozáznam, který je podobný například filmu nebo televiznímu dílu a tak podobně. Autorský zákon neuvádí úplný přesný výčet děl, takže tyto díla mohou být i jiná, než výslovně uvedená v autorském zákoně, to znamená, autorským dílem může být i prostý záznam prostě někoho, kdo si, jak se říká, random natočí obyčejné video na mobil. Takovýto videozáznam ale musí splňovat určité kvality, jedinečnosti a musí jít o výsledek jedinečné tvůrčí duševní činnosti autora. Zpravidla se toto určuje znaleckým posudkem. Z toho vyplývá, že ne každé YouTube video je skutečně autorským dílem, který požívá ochrany autorského zákona. Já se tady musím trochu zastat YouTube, protože YouTube tohle nemůže rozlišovat a navíc YouTube působí po celém světě a v každém státě jsou drobné rozdíly, někde teda větší, někde drobné v tom, co se považuje za autorské dílo a jakou ochranu daná jurisdikce autorskému právu je poskytována. Z autorského práva existuje obrovské množství výjimek. Já tady v tomhle videu ukážu ty nejčastější, které zřejmě nejvíc budou připadat do úvahy pro účely YouTube. Já ještě než se pustím do výčtu těch několika základních výjimek z autorského práva, tak jenom musím připomenout, že já jsem trestní advokát, to znamená, já nejsem odborník na autorské právo a vlastně tady tyhle základní jako informace o autorském právu uvádíme jako podklad vlastně, aby mohl řešit nějak ten paragraf 270 trestního zákoníku. Já ve své praxi jsem obhajoval a zastupoval poškozené ve věci tady těchto práv duševního vlastnictví, co se týkalo průmyslových práv a ochranných známek, kde vlastně tahle záležitost byla řešena patentovou a známkovou kanceláří a pouze na trestní řízení, kde už jako se jim moc do toho nechtělo, tak vlastně si mě vzali jako trestního advokáta. Takže jako pokud se něco má řešit v praxi, tak pokud to není něco výslovně jako jednoduchého, že jednoznačně není pochyb o tom, že to je autorské dílo, tak to vyžaduje teda specialistů na autorské právo, případně i jako ne právníka, někoho, kdo má skutečně schopnost, že není právník, třeba posoudit, zda je to autorské dílo, pak specializovaného právníka na autorské právo a potom trestního advokáta, když to je jako složitější kauza. Takže když si pro účely těchto výjimek vezmeme například předmětné video Michaela Pána, tak já samozřejmě nemůžu jako určit, zda to skutečně je autorské dílo nebo ne, zda skutečně požívá ochrany jak trestního zákoníku, tak autorského zákona. Jelikož například záznam ze svatby nebo úplně jako rutiny, nějaký jako dokument bez žádné významnější tvůrčí invence prostě není jako autorským dílem, nicméně já raději z opatrnosti všechny videa, které jsou prostě v YouTube, raději považuji jako za autorská díla. Takže když si vezmeme tento příklad, tak já tady uvádím první takovou výjimku, která je citace s tím, že to, co jsem udělal já, ty krátké klipy, tak podle mě zřejmě bylo přiměřené užití vlastně části toho díla podle písmene A tady toho paragrafu 31, jak vidíte tady vedle mě. Dále je tady takzvaná zpravodajská licence, to je v případě, že děláte něco na způsob zpravodajství, tak pro informační účel, když použijete dílo, tak tady podle toho paragrafu, co je vedle mě, by to mělo být v pořádku. Ale jak už jsem uvedl, raději si tohle zkonzultujte
se specialistou na autorské právo. Další výjimkou je, pokud použijete autorské dílo pro účely karikatury, parodie nebo takzvaného pastiše. Viz paragraf zde níže. Takže nyní se vrátím k již dříve zobrazenému paragrafu 270 trestního zákoníku, který chrání autorské právo svými prostředky trestání, tedy prostředky trestního práva. Já bych použití tohoto paragrafu demonstroval na jednom příkladu, kdy jsem sledoval reakci Sibiřana na jednu nejmenovanou youtuberku, která přehrávala celé díly určitého televizního pořadu, na které reagovala tím způsobem, že nechala běžet celý pořad a občas řekla pár slov. A načež se velice divila, že jí předmětná televize zaslala e-mail, kde jí důrazně upozornila, že pokud s tím to bude pokračovat, bude to mít vážné následky. Takže toto bych viděl už jako případ, kdyby ta youtuberka toto nenechala, tak by na ní zřejmě televize mohla podat trestní oznámení pro zásah do autorských práv a je možné, že toto trestní oznámení by mohlo mít úspěch. Teď je otázka, jaký trest by této youtuberce hrozil. Tedy podle jakého odstavce tohoto paragrafu 270 by případně soud její jednání ohodnotil. Pro zjednodušení, pokud budeme uvažovat o tom, že by zmíněná youtuberka, pokud tímto způsobem reagovala na více dílů televizního pořadu, tak by zřejmě naplnila skutkovou podstatu podle odstavce 1 tohoto zobrazeného ustanovení. A potom je otázkou, zda by případně mohla naplnit i skutkovou podstatu podle odstavce 2 nebo 3. Jelikož youtuberka tady zřejmě má živnost a má jako příjem tady peněžní zisk vlastně tady z těchto reakcí nebo z její činnosti, tak by nepochybně na ní dopadal i odstavec 2, protože vlastně dílo použila k její obchodní činnosti. A co se týká odstavce 3, tam už se hovoří o velkém rozsahu, což je v převodu na peníze by představovalo zisk nejméně 10 milionů korun, což asi v daném případě u této youtuberky předpokládat nelze. Takže podle mého názoru by se ten případný trest nebo tak právní kvalifikace, jak by to posuzoval soud, měla pohybovat mezi prvním a druhým odstavcem zobrazeného ustanovení. Takže to je pro dnešek vše. Případné dotazy k tématu tohoto videa mi můžete napsat do komentářů a já se na vás těším přibližně tak za týden u dalšího videa.